Čau Štěpáne. Čau. Prosím tě, jaký jsi vzal dneska kolo do terénu? Tak dneska jsem si vzal novýho Super Sixe, ročník 22. A jezdím na rámu 51, což je vlastně momentálně asi jediná 51 v Evropě. A se týče převodů, tak je tam 40 převodák a rozsah 11.36 na kazetě. A všechno to je poháněný forcem na sramu. Co se týká plášťů, tak vozím 40 Micheliny Power Gravel na bezduších. Byl spokojený s čistou gum? Klidně bych jako možná vzal širší. Co se týče dnešního závodu, tak si myslím, že to bylo jako málo, ta 40. No. Takže pro tebe bezduše nutnost? Nutnost. Jsem zvyklý z bajků a prostě to kolo má úplně jiné vlastnosti, než s dušema. Řídítka nemáš fléry, máš úplně normální rodla. Úplně normální rodla, prostě klasiku. Jsou to ty zúžený 40, myslím. A tenhle vzorek v pohodě do toho bahna? Tenhle vzorek do toho bahna asi málo, no. Jako, to samý třeba na kamene, prostě je strašně cítit, že ten plášť jako na to není úplně dělaný, že je to na zpevněný cesty. Ale prostě je dobrá přilnavost, ale do bahna to není a na kameny taky ne. Prostě je to na fakt jako pevný terén, no. Potom to odvaluje velmi dobře. Co se týká brzd, tak ty poprvé, jako co zažili vodu, tak přestali brzdit, takže to bylo takový... Brzdy máš rám taky, že jo? Jo, forsy, no. Vzadu je 140 kotouč, vepředu 160 a jsou tam chlazený kotouče a taky srámy. Hodilo by se ti nějaký pružení třeba přes staves nebo vidle? To kolo jako celkově geometricky je dost tvrdý. Na to, jako, že je to v podstatě gravel, tak je to fakt jako tvrdý, takže možná bych nad něčím takovým jako popřemýšlel, no, určitě. Nad tou sedlovkou aspoň. Možná do budoucna. Super, Štěpáne, děkuji za rozhovor.